Já se nikoho nebudu doprošovat, dožiju u Alenky a budu se starat jenom sama o sebe. Ahoj. Mami, prosím tě, počkej a poslouchej mě. Ne. Mami, já jsem nebyla ráda, když jsi k nám přijela, to je pravda, ale stejně tak si nebyla ráda ty. Je to tak, mami, je to tak. Ale od té doby se toho hodně změnilo. I mezi námi dvěma. Já to teda aspoň takhle cítím. Co pak ty ne? Ale to jo, to já taky. A o to víc je mi líto, že takhle špatně mluvíš o mně. Ale to vážně není pravda. Mami, já jsem vděčná, že si k sobě nacházíme cestu. No, konečně mám svoji mámu. A já nenechám nikoho, aby mě o tebe připravil. To myslíš vážně? Samozřejmě. Mami,